Nejvyšší soud nově stanovil, jaké množství drog má policie a justice považovat za větší než malé. U marihuany a pervitinu zvolil přísnější variantu, zdůvodnil to zvýšením počtu uživatelů a rozmachem výroby ve velkém. Větší než malé množství drogy. Důležitý termín, který tvoří hranici mezi přestupkem a trestným činem. Nejvyšší soud stanovil hranici, podle níž je třeba za množství větší než malé považovat takové množství, které vícenásobně překračuje běžnou dávku obvyklého konzumenta. Donedávna upravovalo hraniční hodnoty vládní nařízení, které ale zrušil ústavní soud. Ve svém odůvodnění uvedl, že tuto problematiku musí určit soudy. Proto tedy nejvyšší soud, který sjednocuje judikaturu, vydal stanovisko, ve kterém určil tu tabulku a rozhodl, které množství je považováno za větší než malé. Toto opatření nebude mít absolutně žádný vliv na praxi té drogové scény. Samozřejmě to asi ovlivní trochu práci soudu a hlavně práci policie. Nově nastavené tabulky zpřísňují podmínky držení marihuany a pervitinu. Soudci to odůvodnili zvýšením počtu konzumentů a taky nárůstem velkovýroby v posledních letech. V případě heroinu, kokainu a extáze se povolené množství nezměnilo. My vítáme relativní zpřísnění zejména u pervitinu, který sebou nese velké množství zdravotních, sociálních a kriminologických rizik pro Českou republiku. Určení většího než malého množství se nově nebude řídit jen objemem látky označené jako droga, ale také množstvím účinné látky obsažené ve směsi. Například u marihuany tabulka uvádí 10 gramů konopné sušiny, která ale musí obsahovat víc než 1 gram THC. Pokud nejsou obě tyto hodnoty překonány, nejde o trestný čin, ale jen o přestupek. Cílem není jednoznačně kriminalizovat uživatele, ale snížit dostupnost nelegálních látek ve veřejném prostoru. Česká republika se svým pojetím protidrogové politiky výrazně odlišuje od okolních států. Všechny sousední země totiž považují držení jakéhokoliv množství drogy za trestný čin. Jan Bezděk, Česká televize.